dneska to bude takový menší tutoriál, jak si udělat intro. To je... takže... Já jsem si to teď jakoby trošku stlumil, takže jako... Tak mě asi moc neuslyšíte, protože jako... A tady řve televize. A jakoby... protože tady řve televize a prostě pak byste mě vůbec neslyšeli. Takže pojďme na Camtasia Studio 8 a Camtasia Studio 8 Camtasia Studio 8 jakoby si ho zapnem a to normálně kliknem. No takže se to takhle normálně zapnem a no, tohle by se mělo zvolit a dáte closet. A tady máte import media, to je jakoby, že prostě si tady něco vyberete, třeba jaký písničky, ale já tady je product, to jako renderování. Takže nějaký to intro, asi něco vyberu, tady to chceme oblíbené. Teda enter start here, teda na to dvakrát zmáčkneme. Normálně tady napíšeme třeba moje jméno, Marky tady vede. Uvádí. Tak, tady když to takhle označíme, tak... Tak, tady normálně máte číslo. Vidíte? Tak. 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 A nějakou tu hudbu. Nějakou hudbu vám můžu dát do popisu videa. Tak, tohle to. Přeto. Aha.
to moc dobrý není. Tak. Už to půjde. To není. Počkejte chvilku. Tak a tady dáme pro náš enchant 1000. Tak a dáme tady třeba jak si udělá intro. Tak. Tak šup. Když to třeba bude 2hodinový, tak se vám to třeba 3 hodiny bude renderovat, je. Tak. A takhle a pojďme do té složky. No, tohle by se vám mělo vždycky zobrazit. Tady. Jak si dát in... No, vidíte. No, víte. Počkejte. Jak se udělat intro? Tak ano, to je.
No a... No, ještě vám ukážu, kde se to stahuje. Takže já to zatím skipnu a uvidíme se tam, takže zatím. Ok, jsme tu zpět a tady to máte. Tady to normálně je. Stáhnu. A tady to máte, takže a normálně to udělat, ale já už to mám. Takže... Takže... To je to. Takže já se s váma loučím. Pojďme dát odběr. Já se s váma loučím a zatím čus.